Vítáme vás u dalšího zpravodajského týdne televize Neon. Tento týden nám zahájí vítání prváků společně se stopovačkou. Aby nám studenti nevystřízlivěli, tak ve středu můžou navštívit hospody, kde bude probíhat Den Bernarda. A nakonec týdne se pokusíme udělat rozhovor s panem Janíkem, správcem půjčování techniky. Podzim o sobě dává vědět stále více a více. Chladné, pošmourné počasí však neodradí ani studenty od toho, aby si proběhli zimu. Nacházíme se na prvním a zároveň i posledním stanovišti stopovačky. Události, která má za úkol provést prváky Zlínem a prověřit tak jejich smysl pro orientaci. Dneska první odvážlivci vyběhli na stopovačku, což je takový první krok k vítání prváků. Jde v podstatě o to, aby si prošli městem, zjistili, jak je to tady krásné a ti nejrychlejší, aby získali pěkné ceny. Co bys poradil lidem, kteří se chcou zúčastnit příštího ročníku? Já bych hlavně poradil běžet správným směrem, to je důležité totiž. Zjistit si více věcí o Zlíně asi takhle, ať si vezmu auto na to. Výherní tým obdrží zajímavé ceny. Red Bull loď, která je čeká dnes večer ve Flipu, 3 vstupy do Galaxie, 3 vstupy na vítání prváků, 3 vstupy do kina a 3 poukázky na Barty Spud. Pro Neon TV, Klára Slanská. Po stopovačce zavítali studenti rozproudit svou energii na vítání prváků. Je 13. října a to pro zlínské studenty neznamená nic jiného než vítání prváků. 10. ročník této akce se koná v 5 zlínských klubech a byl zahájen divadelním představením. Fuj, kaviarové to. Moje představení se volá Kutilo vám páni a je to pohybová komedia jednoho herca. A je to komedia charakterov, takže tam skáčem z jednej postavy do druhé, hrám tam asi 20 postav. Pomáhal mi s tým Arnošt Goldklam. Je to taká vlastne hra, s ktorou najviac cestujem. Už som to hral aj v zahraničí, v Maroku, v Iráne, Libanone a tak. Takže mám tú hru rád a rád s ňou cestujem. Odhadněte prosím vás, kolik máte v sobě tak promile? 368,95. 56. Dvě, je to možný? Já mám iba 2,2. 0,8. I'm drink so much fucking man! Myslím si, že prváci byli dostatečně přivítáni a my jim přejeme úspěšné studium. Pro Neon TV Pavla Krejsová. Milovníci piva si tento týden přišli také na své. Televize Neon zavítala do loftu, kde se pivo Bernard točilo za pouhých 10 korun. Právě se nacházíme ve zlínském loftu, kde v plném proudu probíhá Den Bernarda. Studenti byli nalákáni na nízké ceny piva, aby se s námi pojďte podívat, jak to vypadalo. Tuto akci pořádá společnost Bernard pro podporu prodeje svého piva. Letos je tato akce výjimečná, že se dnes poprvé nabízí točené pivo ale, které je svrchně kvašené a doposud bylo pouze lahvové. Tato akce je perfektní, už se z ní účastníme druhým rokem asi, když jsme to nevěděli, ale vždycky ono, zvrhne se to. Je tady spousta lidí, spousta známých a spousta jich přichází a je to prostě dobrý. Za 10 korun pivo, tak jsem tu šel, jinak bych tu nešel.
Ale já jsem si říkal, že by nějakou havranicu aj chytl tady. Víte, nějakou ženu. A je to obsazené, všechno je to obsazené. Účastníkům přejem, ať dorazí v pořádku domů. Pro TV Neon, Markéta Mazalová. Dobrý den, pane Janíku. Dobrý den, co nesete? Mohli bychom s vámi natočit pro televizi Neon rozhovor? Ne, mohli. Já tady půjčuju techniku a rád bych ji půjčoval inkognito i dál. Se mnou odmítl udělat rozhovor. Kde mám hledat cestu dál? U tebe. U mě už jsem hledala a nikdo mě nenapadl. Kde někoho najdu? Řekl jsem u tebe. Jak u mě? Vždyť rozhovor se mnou samotnou mi čada neschválí. Ale schválí. Rozhovor máš za sebou. To je vše, přátelé? Co je? To mám přece říct já? Tak to řekni! To je konec.